Uga chaga, uga, uga, uga chaga, uga, uga, uga chaga, uga, uga, uga chaga, uga, uga. Dáme na tu screen, dáme na tu screen, dáme na tu screen, a dáme na tu screen. Tak, řekneme, jak se to tiskne. Tak, a jdeme na tu skříň, a jdeme na tu skříň. Tati, na krabici je napsáno, že nesmíš používat zalamovací nůž. Táta porušuje zásadní pravidlo. Ty někde tady vidíš? Jo, tamhle. Tady, tady to někde vidíš? Pozor, tamhle to je. Ale tady to někde vidíš? Tady ne, ale tady to je. Ano, takže tento nůž se nesmí používat na této straně. Ale zde nic takového nakresleného není, takže zde ho použít můžu. To si ještě rozmyslím. Tady je kreslený, takže Strongman. Víš, na této straně také nic takového není, takže zde to použít můžu. Ach jo, ach jo. No, je to nakreslený tady, ne? No dobrý, takže tady nesmíš řezat tenhle čtvereček. Jo, tenhle ten čtvereček nesmíš vyříznout nožem. Sem nesmíš položit tu skleničku, sem nesmíš položit deštník. Přesně tak. Ono totiž, když ten nůž porušuješ budeš... to. Když ten nůž budeš používat správně, budeš řezat jenom špičičkou. Jo. A jenom ukrajíčku. Tak to nemůžeš poškodit. Maximálně tak se řízneš do nohy. Jako málem teďko já. Ale to nevadí. Ale já taky když jako... Toto také nemá sloužit jako návod na sestavování nábytku z nábytkářské firmy. Velmi... návod, který velmi... Ta postel je nějaká turda. Bez madrace nám ji poslali. No. Tak vlastně půlka už je hotová. To je jednoduchý, to dáte holky. Já bych to zvládla možná. Ježíš Maria, zase hřebíčky. Tak hřebíčky. A nic, hřebí na to. Here we go again. Let's go. Já se na to těším. Takže toto bude nejspíš vršek. Vršek. Já to šlápnu, nevadí to. Ale ono zevnitř to je bílý a zvenky to je sunoma, zonoma, zonoma komora. Víš, zonoma komora bílá, zonoma komora bílá. Koukej, úplně, vidíš? Vidíš? Úplně. Úplně, úplně to samý, úplně. Vole, úplně, ale úplně, úplně, ale úplně, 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 úplně. Zololit. Zololit, ten bude bílej, jste pro. Ano. Kniha. Má knížko snů, kde já tě mám. Asi v šuplíku, ty kam. Překvapko. Můj bože. Tyhle, co je s tím vystavačem? Můj bože. Tatínek, uklizeč level 1. Dvěře. Dvěře číslo dvě. A tady je jiný otvor. Ne, a není. Já jsem... Zde je. Něco? To bude... Vršek nebo spodek? To bude... Spodek. To bude... To bude... Spodek. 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 To bude... Police. Police? Jo. Police. To je police. Podle čeho jsem to poznal? Ne. Podle toho, že... Druhé, nebo co by žádný návod. Tady jsou tyhle. Jelikož, nejbež tudíž, protože jsou kolíčky odsuť a zde jsou teda kolíčky. Dírky odsuť a zde jsou tyto dírky, tak zde přijdou takové ty matky zajišťovací. A navíc. Zde a zde jsou dírky ze zhora. Takže horní a spodní díl musí být totožné, ne stejné. Tam patří dírky. No tato. Thank you.
Musíme do toho nechce. Tady jsou tady ty. Takže nýbrž tu jíš, protože to budu muset skládat v leže. Teda jako položený. V leže. V leže bych to asi moc neudělal. V leže to budeš skládat. Jelikož. Tady je málo místa. Tam je klozečko právě, že? Jelikož v tom návodu se stejně nic nerozvidíme, tak jsme ho co? Vyhodili. A nyní se přesvědčíme, zdali je přítomen kolík. Potřebuju imbusáčka. Takovýho malýho imbusáčka. Ale ten tady asi, jo, je tam. Dali ho tam. Nevím, jestli mám někde lepidlo. Herkulesa. Ty nemáš Herkulesa ty kutýho, viď? To je pavoučí vajíčko. No nic, no. Tak to zkusíme teda dělat na sucho. To je zábavný. Jak to? Ty zábavu. Znáš tohle? To se říká polystyren. Jo, a tohle. A já mám tuto výbornou sadu od Méšova Grove, od značky Parkside, od Lidlu. A v této sadě se nachází toto všechno. Když se podíváte, šroubováky všech nejpoužívanějších rozměrů. K tomu také tyto byty, které jsou velice, velice užitečné. Základní slovo pro matriarchát je co? Nevím. Mat? Mat? Her. Matka jako, ne? Mother. Takže to znamená, že to matriarcha, když je, tak je to vláda žen. Au. A to probíhá tady u nás v domácnosti. Ženy zavilí a muže vpadilí. To bych neřekla. A co budu tady bojit? Mi řekla, že spíš ženy zavilí, muži stále sedí na počítači. Cože? Ty vole, jedině, počkej, jak to dělám. Tak, já bych to potřeba ještě položit trošku víc, kde to šlo. Prostýry, nejpíš trošku ulomej lanožičku. Ulomej lanožičku. Zastýve. Co ty zase? Prej, a je to... Pat Amant. Aj. No. No. František. Dobrota. Rodá z blízké vesnice. Já hodně dětí a jednu starou babičku. Která když upomírala, tak mu řekla Františku. Teď dobře poslouchej, co nám všechno udělat. František udělal všechno, co mu řekl. Balabamba. Balabama. Snídaní. Poslal děti do školy. Ty jo, udělá jenom takhle v kuse, jo? Bude na mě koukat, ne? Bejr jeden. Paní ubračená Verunka. Je. Sakra. Když něco nespraví izolepa, tak to spraví co? Víc izolepy. No, já to kladivo. A když to nespraví víc izolepy, tak to spraví ještě víc izolepy. Ty vole, to tam zajelo úplně kamerle. Bude vevnitř. Izolepa spraví všechno. Tyhle, co to je za hřebík? Moje postali místo hřebíku dláto. Je to tam vidět? Jo, je to vidět, tak je to placatý. No má to dláto z hřebíku. Já si mám vydlabat něco. To dnaší za naší, ta čo má, ať nepráší, hej! Nejdou hřebíky, nejdou. Jedeme dál. Jedeme dál. Jujka! Se mi to nepovedlo, jujka. Jujka. Bo další dláto totiž.
To je písmeno abecedy. Poní U. Jo. Poní E. Poní U. Poní U. A ty jsi chtěla jezdit na traktoru, jo? No. Na posteli, jo? Ona byla jak ten Burák a Blesk budili ty... Ale byla s ním dobře. No. Krát si měla nerozsekla palici. Ona byla jak Burák a Blesk budili ty traktory. Tak, sem jo, záběr takhle, jo? Vidíš to? Ano, vidím. Teď už nic nevidím. Speciální záběr na hřebík. To je slow motion. Zaspívej si písničku tomu tvýmu pupíčku. Tady máme skříničku a do ní dáme poličku. Ale já jsem to říkal, že to vyjede. Tato je vyšší, to střím teď už. Ne. No s těma nožičkama jo. S těma nožičkama asi máte 177. To třeba ty máš víc, tati. 174? Máš víc. 174? Jseš vyšší než ta skříň. Nejsem. Seš. Nejsem. Aha, tak nic. To nenatáčej, ty vole. Proč ne? Zničil ty vole na třikrát skříň tady. Kvůli vám. Jeden, dva, tři. Vole, mi budou říkat vole Franta Nešíka teďko. Josh Nešíka. Musím vystříhnout. Josh Nešíka. Pepek, vole, Pepek vyskoč. To tam, dej to tam černobíle až. Víš, jo, a smutnou hudbu. Ano. Hlavně, znáte tuhle tu píklovinu? Píklovinu. To je úplně nesmysl. A, co to je? To skříplo prst? Po pit. Době... Koronaviru. Fidget spinnerů, gumiček a já nevím, bužírek a různých krávovin, tak prostě se objevila tady ta kravina mačkací, kterou jenom prostě omačkáte a zase to můžete otočit. Můžete mi někdo vysvětlit, čemu je to dobrý. Ty vole, pochopil bych to jako podtácek třeba. Ale ty vole, tohle to ne. Pojďte, pojďte, pojďte. Něco vám ukážu. Něco vám ukážu, jo? Něco vám ukážu, anebo víte co, neukážu vám nic. No nemůžu být takový. No a pak se to právě vyplo, tady máš 15 minut. Tak zrychlíme to tempo, hoši, pojďme, pojďme. Jsi jdeš na bajkery. Cíl před náma, šlápneme do pedálu. Už jdeme závit. Tak. Ty jo, teď to prolezlo skoro. To se dá dělat. Tak. Teď musíme přidělat madélko. Já jsem si tam skřívla ten prst. Toto kladélko, kladélko, madélko. Hmm, krásná. Teďko už jenom poslední věc, zapřižubujeme toto, ale máme hotové. A tyč, jo. Tyč je pryč. Tyč je pryč. Počkejte, já se musím dát počkat. Já to odevři, ty kamero. Já jdu zatím pro tyč. S kamerou. Oh, bordel. Ah, mám tyč. Čepič. Jsem jak v Minecraftu. Tule. Jako chcete něco vidět? Hej lidi, lidi o co jde? Teď je tu šroubek a ten to rozjede, takovýhle šroub jste ještě neviděli. Co je na tom šroubku špatně? Co to je? Co je na tom šroubku asi špatně? Kde soudruzi z NDR udělali chybu? No nic, to tam dávat nebudu, no. No a to bude držet i tak, jako tam jde o to jenom, aby to nevypadlo. Z toho, a co to sakra ale udělali? Udrží i ta tyč samotná. Takže tak.
cvak. Ne, jinak, takže šroubek mě překvapil na závěr, to je úplně peciózní. Tak, teďko už jenom to dát na místo, seštolovat dveře a máme ho. Wow, seštolovat dveře, které jsou křivě. Au. Ne, že zase na skříni budou nasázený krámy, jo? Mhm. A to říkám asi sobě. Takže to trošku nesedí. A dře, musíme to tady trošičku tak vypoštělovat. Vypoštělovat to musíme. Takhle mluví náš zubař. Přitáhnout. Stejně to nesedí? Nesedí, protože tady je velká mezera. Takže, nyní to opravíme. A tato tam bude stát 24,7. A tato tam bude stát 24,7. Já si myslím, že je to, že je to v pohodě. Není to, je tam milimetřík, no. Jako. Milimetřík. Milimetřík je tam. Jako to je vidět i tady na té bočnici. Že tady je to míň a tady trošičku víc nahoře, ale... No tak jestli tady je rovná podlaha. No ale jako... Sedí to! To je úplně nebe, nebe a nebe. Kdybych řekl nebe a dudy, jak to pičovina. Ale prostě nebe a nebe, ne? Nebo dudy a dudy, more, dudy, ne? Takže to, že to je všechno. Takže se rozloučíme, pozdravem. Počkej, který jsem právě... Počkej, jsem sluníčku. Pozdravím, který jsem právě vymyslel. Hej, hola! A na závěr vám ukážu moje křečky. Kdyby se ukazovala teďka, tak nelží. To je jedno. Ne, řekni na závěr. Němka. Drobek. Výrobek? Drobek. Jaký výrobek? Papas. No, a teď to tady můžete uklidit. Tak nasedanou!